Nazdar dámy a pánové, já si zde jsem člověk, který si moc pro nějaký rady nechodí, ale teď bych chtěl poradit. Je to pouze na vás, jestli tady tohoto auto, což je Smart Roadster Coupé, si zaslouží být ve videu a zaslouží si ten honosný název Ojetý hrdina. Napište hnedka do komentu, jestli se dá tady tohoto auto, který je taky takový fenomén svojí doby, považovat za ojetýho hrdinu nebo ne. Napište do komentu jo nebo ne. Nic jinčího, podle toho potom vyberu, jestli to chcete vidět ve videu nebo ne. Snažte se. You can't.